Poměrně už známá značka Knives of Alaska. Tohle to je jeden z jejich asi nejprodávanějších modelů. Alpha Wolf. Dělá se v několika verzích. Tohle je zrovna verze G10C a D2C. Zajímavý serviválek. Skladnej. Příjemně řešený. Ku podivu horizontální pouzdro. Samozřejmě se dá nosit i šikmo vertikálně díky tomuhle zajímavému řešení. Ale prioritně je pro vertikální nošení. Ta velikost je na to, teda horizontální nošení. Ta velikost je na to akorát, ať vpředu nebo vzadu, dá se nosit leckde.